Naše ženy, přítelkyně, matky a tety. Jste krásné, jste hebké, jste bohyně a my jsme proti vám tak malí. Jste krásné, křehké, bohyně. Omlouváme se. Omlouváme se, že vám dostatečně neděkujeme za to, co pro nás všechno děláte. Omlouváme se, že nerozumíme vaší osobnosti. Ani vaší druhé osobnosti. Vlastně ani vaší třetí a čtvrté osobnosti. Ani páté, ani šesté, ani sedmé. Omlouváme se, že po sobě neumýváme umyvadlo a že necháváme nahoře prkénko. Omlouváme se, že jsme se dostatečně neomluvili, i když jste nám jasně řekli, že se vlastně nic neděje. Omlouváme se, že v hospodě s kamarády přestáváme odpovídat na zprávy. Mrzí nás všechna ta zapomenutá výročí. Všechny ty kytky, které jsme vám nedali. A vy si je zasloužíte. Omlouváme se za všechny omluvy, které jste chtěli slyšet. A my jsme nevěděli, že jsme se měli omluvit. Trápí nás, že neumíme uznat, že buď máte pravdu vy, anebo my se mýlíme. Ano. Měli jsme to na vás poznat. Já se omlouvám, že jsme vám upírali vaši ženskost tím, že jsme vykonávali domácí práce. Omlouváme se. Vyčítáme si, že máme ex-přítelkyni. Odpusťte, že nám musíte věci říkat dvakrát nebo třikrát. Vážíme si toho, že nám dokážete odpustit, i když to není naše vina. Mě to mrzí. Hrozně. Ale já jsem to jinak neuměl. Mrzí nás, že nedokážeme splnit váš největší životní sen. Spát se a nepřibrat. Prostě sorry, že žijeme.